zabývám se servisem a výrobou elektrokol a představíme si tady tuhle sadu, hobby sadu na opravu jízdních kol. V sadě se nachází povolovák na šlapátka, rozmitovávač řetězu, povolovák na kliky imbusový, stahovák na kliky, elkové klíče imbusové s kuličkou, klíč na povolování holoutek kliky. Pak ořech na stahování kazet, bič na kazety na stahování, univerzální klíč na špice s různými velikostmi niplu a povolovák duté osy holoutek. A ještě jsem zapomněl klíče na sundávání plášťů a vidím tady ještě elkový imbusový klíč. Povolíme si šlapátko, aby jsme mohli pohodlně potom sundat kliku. Povolíme kliku. Teď použijeme stahovák na kliku. Šroubujeme. A teď 14 klíčem povolíme kontramatku dotáhnout. A klika je dole. Provedeme sundání kazety, k tomu potřebujeme tenhle ořech na stahování kazet a bič. Tak, sundáme si osu, spolu by to nešlo. Sedíme ořech. Tak. Nasadíme bič. Tak, po vyčištění dáme kazetu zpátky na své místo. Najdeme si správnou polohu. Tak. Správnou drážku, vlastně ono to jinak ani nepustí. Nesmíme zapomenout podložky mezi tím, vymezovací. Hotovo. Teď si ukážeme, jak funguje nitovač řetězu. Sadíme na řetěz. Povolíme si kontramatku. Dotáhneme si kontramatku a vytlačíme nit. Ne úplně, aby jsme potom mohli řetěz znovu spojit. Teď povolíme kontramatku, dáme řetěz a rozpojíme. Teď si ukážeme center klíč. Je tam více velikostí na různé niple. Ten se používá. Takže najdu si správnou velikost niple. Tady to vychází na tenhle. Nesmíme brát větší, aby jsme si nipl nestrhli. Jo, a teď přitahuju, když je rafek na levou stranu, přitahuju špici, která je na pravou stranu náboje. A naopak, když mi jde rafek na levou stranu, přitahuju špici, která vede na pravou stranu náboje.
Protože nemáme centrovací stolici, tak to můžeme takhle v obyváku na prasáka pomocí pásky. Přichytneme, točíme grávku. A můžeme se dívat, jak máme ráfek rovně, nebo jak jde skřivá. Teď si ukážeme přípravek na sundání pláště. Nejdříve musíme duši vypustit. Tak. Zahákneme u špice. A tady zahákneme u špice. Tak. Zahákneme. A je povoleno